musí růst úkolama, to máš stejný jako no, dobře, ale já myslím jako výzdoba, jestli sochy nebo ornament. Sokrate, to je vážná věc. No právě, on most totiž nemůže být jenom most. Most musí působit ideově. No, samozřejmě, most musí vychovávat, musí podněcovat. No to znamená spoustu soch. No jo. Tak jsem si právě myslel. Ale no dobře, no to by musel mít jakou velikou hlavu. A za ním spousta lidí. Ale no tu ruku nemůže mít přece. Takhle by musel mít ruce. Nebo jakože někdo padá, víš, dozadu. No a naproti řada sportovců. Vidíš. A taky voják. Jo, pohraničník. No. A na začátku mostu by mohla stát ženská. Ženská? No ne, no, já myslím, jako symbol, myslím. Jako symbol, no, jak, no to jo. No taková zdravá, lidová krása. A mohla by koukat takhle do dálky, jakože to vidí všecko. Ono tam nic není. To bude.